Máme tady odpoledne v Liberci zalité sluncem 22 stupňů Celsia, Věrka a zprávy 16 hodin. Radio Kontakt Liberec, den plný hudby. Zprávy pro vás má Věra Baumgartnerová. Radio Kontakt, zprávy bleskem. Jičín usiluje o lavičku Václava Havla. Průměrná mzda za druhé čtvrtletí stoupla o 11%. Vývoz potravin z Británie do Evropské unie výrazně klesl. Radio Kontakt, podrobné zprávy. Co se děje u vás? Město Liberec připravuje k vypsání zakázky nákladnou investici, což je rekonstrukce plaveckého stadionu. Náklady se odhadují na 820 milionů. V případě bazénu ale radnice se zahájením prací počítá až v příštím roce. Aktuálně největší probíhající investicí je rekonstrukce Liebigova paláce. Přestavba rozlehlé budovy na komunitní centrum za víc než 200 milionů korun má skončit příští rok v létě. Město Jičín usiluje o lavičku Václava Havla. Místo pro ní vybrali obyvatelé ve veřejné anketě. Stát má v dolní části zámeckého parku. Radnice teď podá oficiální žádost k nadaci Vize 97. Rozhodnutí, zda se lavička v Jičíně objeví, bude na zástupcích nadace a bývalé první dámě Dagmar Havlové. Z domova. Průměrná mzda v Česku letos ve druhém čtvrtletí meziročně vzrostla o 11,3% na 38 275 korun. Reálně po zahrnutí inflace stoupla o zhruba 8%. Obecně ale platí, že 2/3 zaměstnanců na průměrnou mzdu nedosáhnou. Růst pak ovlivnily odměny pro lidi, kteří během pandemie pracovali ve zdravotnictví nebo sociálních službách. Ze světa. Vývoz potravin a nápojů z Británie do Evropské unie zaznamenal v první polovině roku výrazný pokles kvůli překážkám obchodu spojeným s odchodem království z Evropské unie. Nejhůř zasažený je vývoz hovězího masa a sýrů. Uvedla to Britská federace pro potraviny a nápoje. Ztráty z poklesu prodejů do Evropy nemohou podle ní nahradit ani zvýšené prodeje do třetích zemí, zejména do Číny a do Austrálie. Počasí. Teplota na 22 stupních Celsia, ráno se připravte na hodnoty 10 až 7 a pokud budete startovat do víkendu na horách, po teplotách 7 až 4 mějte povědomí. Sobota by měla být jasná nebo skoro jasná, přes den přechodně až polojasná, ráno možnost mlha, zítra to bude paráda, babí léto, 21 až 24, na horách teploty 15 až 18 stupňů Celsia. Dopravní informace. Jsme společně na silnicích. Došetřování dopravní nehody na silnici 38 u Dox po střetu osobního a nákladního auta s nehodou, která komplikovala provoz na hradecké D11, už by mělo být všechno dořešeno. Vy ale počítejte s porouchaným vozidlem ve směru na Prahu na 63. kilometru. Přejem šťastnou cestu, hezké odpoledne. Radio Kontakt 101.4. Before you buy me a rose, covered in dirt before I'm covered in gold. He's trying it on, yeah, he's sticking me off. Say what you want, but I won't ever be told, 'cause I'm in love.